Pojďte sem a poslouchejte. Musím vás varovat před tím největším zlem a nebezpečím, co na Bůh ví, božím jestli to světě ještě je. půjde opravit. Mužskou krutostí a zlobou. Možná si říkáte, že Bůh přece stvořil Adama a s ním všechny chlapy k obrazu svýmu, takže nemůžou být špatní. Ale přesně to chtějí, abyste si mysleli. To oni přece předčítají z písma. Kdo ví, co tam opravdu je a co si jen vymysleli. Kdyby aspoň byly lži to nejhorší, co dělají. Ale sami dobře víte, že kradou, zabíjí a znásilňujou nebohý slabý ženský. Slyšte, pane, chraňte svoji nevinnost. Běžte do kláštera a odevzdejte se Bohu. A vy, pro který už je pozdě, jděte klidně domů. Stačí trocha rulíků v jídle pro manžela a můžete být zase v bezpečí. Bůh to pochopí. Nebojte se Boha. Bojte se chlapů. Jo, tohle musíš štvát snad každýho.